Ahoj lidi, já vás opět zdravím u dalšího videa a dneska se mrkneme na můj oblíbený dřívkáč Firebox Nano, který je malej, hustej, skladnej a konkrétně tady ten kousek mi poslala firma Bushcraft Shop na otestování a já už ho mám nějakých 8-9 měsíců, takže už jsem se na něm něco navařil, už jsem ho jakoby fakt prubnul maximálně, jak se mohl a dneska si o něm tady něco povíme. No a jako vždycky nejdříve v rychlosti technické specifikace. Dřívkáč se vyrábí ve dvou variantách. První varianta Neres, která váží 170 gramů, což si myslím, že je krásná váha, že jo? A ta druhá verze je v titanu, tu mám já, tu tady vy dneska uvidíte na těch záběrech a ta váží, myslím si, že nádherných 115 gramů, takže jako to v kapse skoro vůbec neucítíte. Dřívkáč se vyrábí v USA, takže k nám putuje přes velkou louži, že jo? No a když si dřívkáč koupíme, takže co je vlastně součást toho balení, je tam normální plátěný pytlík, jako prostě nějaký transportní obal, což je super, za to palec nahoru, jako vždycky, protože když dovaříte, dáte ho do toho pytlíku, pytlík dáte někam do kapsy, do batohu, tak nebudete mít nic zaprasený, což je prostě super. Jo, je zase ze světlý barvy, OK, ale máme ho, což je důležitý. Dále v obale je dřívkáč, to je snad jasný, že jo. A pak tam máme dvě takové jakoby tyčky, dva navohejbaný dráty. V originálu se tomu říká nanosticks. K tomu se ještě vrátíme. A pak je součást balení manuál, jak vlastně dřívkáč používat. A vy tady ještě uvidíte dneska na záběrech tady tu krabičku, ten jakoby case, ale to není součástí balení. Takže na to bacha, ten si musíte koupit zvlášť, pokud ho chcete. A za mě rozhodně doporučuji si ho dokoupit, protože pak to máte prostě kompletní a ten case je prostě skvělej. No a teď se mrkneme na samotný dřívkáč. Takže mrkejte, jak je malej, jo, oproti mý ruce. To si myslím, že je hustý, ne? Ten se vám prostě, hele, ten se vám vleze úplně všude. Ten se vám vleze, si myslím, v košili i do té kapsy. Takže prostě není problém ho dát někam do kapsy, do nějaký kapsy u batohu a ani to prostě nepoznáte. A teďka se mrkněte, jak se strašně rychle a jednoduše staví. To je jeho nesporná výhoda jako u jeho většího bráchy a vlastně to je jednodílná bezmontážní konstrukce. A teď mi spočítejte, kolik mi to trvalo sekund. Jo? Takže začínáme, dejme tomu, že jsem přišel na nějaký místo, chci si něco uvařit, vyndám si dřívkáč z nějakého toho obalu nebo z toho plechového kejsu a jdeme si ho rozložit. Šup, šup. A je to. To je hustý, ne? Prostě. Já si myslím, že tady to je opravdu paráda. Takže máme rozložený náš dřívkáč. A vlastně ten dřívkáč, to je, když to řeknu laicky, to je jenom pět plechů, který mají na sobě panty. A vlastně v každém rohu je otáčecí nožička. Je to obyčejný navohejbaný drát. To je naprosto všechno. Na výšku má nějakých 12-12,5 cm a když ho vlastně složím, tak takhle placatej má na šířku nějakých 8,5 cm, takže vlastně to jsou jeho transportní jakoby rozměry. Jo? A když si ho rozložím, tak kdyby to někoho zajímalo, tak ta krabička jakoby samotná takhle na výšku má nějakých 6,5 cm. A když si všimnete, tak on má jakoby nepravidelný tvar, je to nepravidelný čtverec a má to nějakých 8,5 na 8 cm. Takže to jsou nějaký rozměry a je to prostě hustý, jak to je ta jednodílná bezmontážní konstrukce, rychle rozložený, rychle složený, žádný zdržování. Vy se prostě můžete už věnovat přípravě dřeva, podpalu, potravin, pokrmu. Takže za mě je to nesporná výhoda tady toho dřívkáče. No a když jsme u té konstrukce, tak dřívkáč má vlastně na svých dvou stranách vylisovaný takový oválný drážky. A ty slouží k tomu, že vlastně do toho malého dřívkáče, do těch malých drážek dáte malinký kracíčky a vlastně vy je zapálíte a jak vám jenom hořej, dohořívaj, tak je jenom šoupete zase směrem dovnitř do toho dřívkáče a ono vám to furt hoří a hoří. OK, funguje to, zkoušel jsem to, jenže
jak tam strkáte malý klacíčky, tak vám to hoří strašně moc rychle. A mně přišlo, že se vlastně věnuju jenom těm klacíčkům, jestli mi to hoří a tak dále, prostě to hoří strašně rychle. Jo. A tady ten způsob mi osobně prostě nevyhovoval a radši dělám to, že si prostě nařežu malinký nějaký špalíčky, který si pomocí nože rozpůlím nebo rozčtvrtím a vlastně buď si zvednu nějaký ešus, pánvičku, hodím to tam prostě normálně ze zhora, neřeším to, nebo vlastně jak ten dřívkáč má ty nožičky, vy nahoře máte nějaký ešus, pánvičku, tak vám tam vzniká 2 cm mezera, takže tou škvírkou tam hodím nějaký špalíček a mám to naprosto vyřešený. Takže takhle, když já tam topím dřevem, tak takhle topím já a tady ten způsob mi prostě maximálně vyhovuje. A když jsme u jeho konstrukce, tak ještě na tom dnu máte 5 16 mm otvorů, na dalších 2 stěnách máte 5 mm otvory, plus já, jak nevyužívám ty 2 oválné drážky a plus, jak ten dřívkáč je na těch nožičkách, jak je vlastně ve vzduchu a jak má tady škvírku mezi tím ešusem a tím dřívkáčem, tak nám dejchá. A to je prostě skvělý, ten dřívkáč se vám nedusí, jo, bomba prostě. Je ta konstrukce je prostě úplně skvěle řešená. Furt to hoří, nedusí se to, nemusíte to furt rozfoukávat. Já jsem kdysi měl třeba dřívkáč, který se prostě posadil na zem tím dnem skoro, neměl tam moc otvorů, jo, ačkoliv měl vepředu otvor jako kráva, ale když jsem nahoru položil ešus, tak jsem ho prostě vždycky udusil. Ten dřívkáč neměl vzduch, kyslík a oheň potřebuje kyslík, aby hořel, že jo, a vždycky jsem to jenom udusil a ten dřívkáč jenom hulil a hulil, já to musel rozfoukávat. No nešťastný. Tady s tím se vám to prostě nestane. Samozřejmě potřebujete se s tím naučit pracovat, že jo, ale za mě je to prostě úplně skvěle řešený. No a jak už jsem tady zmínil, můžeme v něm rozdělávat oheň pomocí dřeva. To je každému jasný, je to přece jenom dřívkáč, že jo? Ale tím prosím pěkně nekončíme. Máme spoustu dalších variant jeho použití, jo? Takže jako první můžeme si dát dovnitř vlastně lihový vařič na tekutý líh. Jak už jsem na začátku zmínil, máme vlastně k němu 2 takové ty drátky, 2 nanostyky. Ty nanostyky si zasuneme do již vylisovaných drážek, které jsou už prostě na tom dřívkáči. Jo, zasuneme to a uvnitř si vymezíme nějaký určitý prostor. A tam nám krásně zapadne ten liháč, který já osobně strašně rád používám. Vyrábí ho tuším firma Esbit. Spoustu dalších firem, já mám nějakou verzi z AliExpressu asi za 200 a tady ten způsob používání mě osobně strašně vyhovuje. Prostě když si nechci někde po lese lítat a schánět klacíky, vemu liháč, neřeším to. Takže tady to je jako super. Když jste zapomnětliví jako já a necháte si doma ty drátky, ty nanostyky, tak nezoufejme, prosím pěkně, a ten liháč si položíme prostě jenom na dno toho liháče. To je naprosto všechno. Taky to jde, už jsem to takhle dělal nespočetněkrát, jo. No a jako další způsob, když si tam furt necháme ty nanostyky, tak se k tomu prodává takovej plát, takovej plech, který si vlastně na ty nanostyky položíme a na ten plát si položíme nějaký tuhej líh. Jenom nějakou kostku, zapálíme to, OK, jedeme, vaříme, všechno v pohodě. Pak třeba, co jsem viděl toho borce, co ho vymyslel a nechal si ho patentovat, mimochodem má skvělý YouTube kanál, tady nahoru do karty vám dám odkaz, jmenuje se Firebox Stove, ten s tím dělá neuvěřitelné věci, tak ten si třeba dovnitř normálně dal plynový vařič, jo, a tou dírou na ty klacíčky, tou oválnou drážku, jak už jsem tady zmiňoval, tak tam si protáhl jenom hadičku ke kartuši a měl zase prostě podstavu pro nějaký plynový vařič, nebo takhle podstavu pro nějaký ešus samozřejmě, ale kombinoval to s plynovým vařičem. OK, dá se to. Pak jsem ho viděl, jak tam normálně sype pelety a pomocí nich prostě hoří, dělá si oheň. Ale třeba naposled jsem zkoušel, že jsem si tam normálně pomocí dřeva vytvořil žhavý a pak jsem si normálně na to dal
jednu velkou briketu na grilování a pak jsem si vlastně na ty nožičky jenom položil takový plech z toho většího dřívkáče, extended grill plate, který se dá taky jakoby samostatně dokoupit, a na tom jsem si prostě ogriloval přepůlenou nějakou domácí čedarovou klobásu, která byla úplně vynikající. Strašně lehce, jednoduše a rychle jsem měl hotový jídlo a za mě jako velká spokojenost. Takže, aby jsme si to všechno shrnuli, takže klasicky na dřevo, tuhej líh, tekutej líh, pelety, brikety, plynový vařič a samozřejmě nesmíme zapomínat, že to je i jako třeba izolovaný nějaký ohniště, tak si v něm můžeme udělat oheň a napíchnout si na klacek prostě nějaký burst, klobásu a jednoduše si ho opíct. Takže za mě ta forma použití, ta škála použití je prostě úplně skvělá. No a já vlastně, jak jsem na začátku zmiňoval, že ten dřívkáč má ty nožičky, tak oni jsou polohovatelný. Oni se dají vlastně polohovat a otáčet o 360 stupňů do nekonečna, doslova, jo. Takže já, když budu chtít na tom dřívkáči použít malý hrneček, malý ešus, tak si ty nožičky jenom nasměruju dovnitř, směrem jakoby do dřívkáče a jsme s nějakým malým průměrem, malým hrnečkem úplně v pohodě. Naopak, když chci použít větší ešus, větší pánev, cokoliv, tak ty nožičky jenom nasměruju ven, tím si vlastně vytvořím větší plochu, jo, a ten dřívkáč je pak stabilnější. A já třeba, co mám doma největší nějakou outdoorovou pánev od GSI, desetipalcovou, což je nějakých 26 cm zhruba, tak s tou pánví na tomhle dřívkáči úplně, ale úplně v pohodě. Plus jsem zkoušel takovej zatěžkávací test a vzal jsem doma ten největší hrnec, co mám. V základu váží kilo, nalil jsem do něho 5 litrů vody, odměřil jsem to. Takže měl nějakých 6 kilo a ten hrnec jsem na to prostě položil. A úplně v pohodě. Stabilita, úplně v pohodě, jo. Dokonce jsem ten hrnec vzal asi 20krát za sebou, jsem ho tam furt pokládal. A naprosto v klidu. Takže tady to řešení je taky super, že prostě máme možnost si ty nožičky takhle polohovat. No a jak jsem tady zmiňoval, že vlastně si můžeme dokoupit ten case, tak si všimněte, že on má vlastně tam vylisovaný ty drážky a má je do X. A to je jenom kvůli tomu, že právě když si na to položíme ten dřívkáč a máme ty nožičky buď ven, anebo dovnitř, jak jsem říkal, tak nám prostě zapadnou, zaaretujou se do té drážky a ten dřívkáč je jenom a jenom víc stabilní, což je prostě super, že jo. A ten case má prostě výhodu takovou, že když třeba někam přijdete, není tam úplně rovný povrch, položíte ho někam, na to dáte dřívkáč a je to prostě stabilní. Nebo vy ho můžete použít jako závětří, že jo, když venku fouká, vy třeba děláte něco na liháči, zapomněli jste si doma závětří, takže to je taky další použití. Ale hlavně, a to je si myslím nejdůležitější, bezpečnost především, takže když vám prostě z toho dřívkáče padají nějaký uhlíky nebo žhaví, tak vám to prostě nepadá někde v lese, na zem, na hlínu, že jo, ale padá to vždycky do té krabičky, takže super. A naopak třeba, když někdo nepoužívá ten plátěný pytlík, používá tu krabičku, tak jenom dovaříte, uděláte si cokoliv, složíte dřívkáč, dáte ho do toho kejsu, dáte to do batohu a zase máme čistý bágl, čistou kapsu. Takže proto za mě doporučuji si koupit tu krabičku. Ano, chtějí za to pár stovek, ale pak to je prostě takový jakoby kompletní. No. Není to nezbytná věc, ani úplně nepotřebná, ale něco nám to dá a v něčem nám to rozhodně pomůže. A blížíme se pomalu do finále, tak to tady trošičku shrneme. Jak můžete vidět, tak já jsem s tím prostě hodně spokojený, hodně ho tady chválím, protože prostě mi přesně dává to, co jsem od něho čekal, to, co jsem od něho chtěl. Je malej, lehkej, řekl bych, že
ultralehkej, skladnej, fakt jako ho nepoznáte, že ho máte někde v batohu, v kapse, že jo. Samozřejmě je jednodílná bezmontážní konstrukce, rychle rozložený, rychle složený. Můžeme v něm jakoby vařit pomocí různých alternativních paliv. Já prostě strašně rád používám lihový vařiče na tekutý líh. Za mě prostě super, ale co bych tady rozhodně chtěl zmínit, je to malej, lehký dřívkáč, není to žádný kilový monstrum, musíme se k němu i takhle chovat, má to malý topeniště, takže musíme se i v něm naučit jakoby nějak topit, jo. Na to si ale každý přijde sám, si myslím, první dva pokusy a máte to, jedete, valíte, jo. Takže tak, třeba rozhodně to není jako dřívkáč, že na něho z půl metru budu házet pánev těžkou, to ne, jo. Prostě musíme k němu jakoby takhle přistupovat. Mně se třeba občas stalo, že sundal jsem pánev, chci tam přiložit klacíček, trošičku víc jsem si do něho drk a třeba už mi ty nožičky jakoby vylítly z těch drážek, tak jsem ho tam různě porovnal, jedeme dál samozřejmě, jo. Já si pamatuju, když jsem ho prvně rozbalil z krabice, tak jsem ho měl v ruce a wow, jak jsou tam ty nožičky z těch drátů, tak jsem si říkal, ty jo, ten bude třeba trošičku víc choulostivější a ještě jak je úplně lehoučkej, jo, ale v pohodě, prostě v pohodě. Takže za mě cajk, co bych rozhodně chtěl tady zmínit, je takový mínus, ale za to nemůže ten dřívkáč, ale už je prostě jeho pořizovací cena je vysoká. Jo, takže je to tak, je to Firebox, tam prostě platíme i za značku, není to prostě dřívkáč za litr, no. Když pojete do té verze v titanu, co mám já, tak to není verze ani za 2 litry. Je to prostě tak, ale chci to tady prostě zmínit, zdá se mi to jako mínus, no. Docela velký mínus. A samozřejmě, kdyby byl o pár stovek levnější, tak si myslím, že ho má i víc lidí v té republice. Samozřejmě budu rád, vy, co ho máte třeba nějakou delší dobu, co už ho máte nějakým způsobem vychytaný, tak nám napište dolů do komentářů třeba, jakým způsobem v něm topíte vy, jak jste s ním spokojený, co na ní třeba říkáte. Budu opravdu rád, protože třeba někdo, kdo by si ho chtěl koupit, tak si přečte váš názor, vaší recenzi a třeba podle toho se bude řídit, nejen podle mě. Takže dost kecání. Omlouvám se, tady to video má asi tak týden, bude strašně dlouhý, ale já jsem ho chtěl prostě rozebrat do hloubky a myslím si, že tady ten dřívkáč si to prostě zaslouží. Dole rozhodně v informacích pod videem, na něho budete mít odkaz, můžete se na něho mrknout, je k němu různý volitelný příslušenství, jak jsem říkal, case, nebo takový ten plát na tuhý alternativní paliva, nebo třeba závětří. Koho to zajímá, ať se mrkne, je to dneska opravdu ode mě všechno. Vy se mějte co možná nejlépe a u dalšího videa. Ahoj!